Pojďme ve čtyřech principech OP pokročit dál. To znamená, my už jsme si vysvětlili, co to je private, co to je public, ať už to používáme u metody a nebo u atributu. A teď my jsme se podívali na tyhle ty zbylé tři vlastnosti, které spolu úzce souvisí, ale tyhle ty tři vlastnosti použijete hlavně ve chvíli, kdy budete tvořit už něco většího, to znamená, bude se jednat o větší projekt. Takže to, co jsme si vysvětlili doteď, by nám víceméně stačilo, ale ještě tyhle ty tři vlastnosti doděláme a zároveň se potom ještě vrátíme k zapouzdření, protože jsme říkali, že tady máme private, public, ale potom máme ještě jednu věc a to je protected. Ale aby jsme pochopili protected, tak musíme pochopit tyhle ty tři vlastnosti a hned uvidíte proč. Takže jdeme na to. Jako první bychom se nyní pustili do abstrakce. Co to vlastně je abstrakce? To znamená, já si tady vytvořím úplně nový soubor, new file a dám si třeba principy o principy.php. Takže principy PHP, uděláme si takhle úplně nový soubor, aby to bylo jasný. A nyní je teda otázka, co to je, pardon, já si tady udělám radši takhle PHP, ať je to jasný. Otázka je, co to je ta takzvaná abstrakce. Pojem abstrakce asi znáte, asi vám dává smysl, nebo jako víte asi, co to jako abstrakce je, když se řekne, že něco je abstraktní, to znamená, že to jako není moc konkrétní, že? A přesně to se týká i našich klás. To znamená, vy můžete vytvořit takzvanou abstraktní klásu. Co to vlastně je abstraktní klása? Předáte si, my jsme v předcházejících částech tadyhle dělali bankovní účet, bank account, OK? A předpokládali jsme, že vždycky máme jenom jeden typ bankovního účtu, ale představte si situaci, že musíte vytvořit tři typy bankovních účtů. To znamená, bude to normálně klasický bankovní účet, potom spořící účet a potom to bude podnikatelský bankovní účet. Okay? A tyhle ty tři účty my chceme vytvořit. Co je podstatou té abstrakce? Já vám sem schválně hodím takhle komentář, abyste viděli, jako co to je, řekněme, taková jako definice abstrakce. Abstrakce umožňuje definovat a vytvářet objekty, které reprezentují reálné entity, jejich vlastnosti a chování jsou podstatné, jsou nějaké podstatné vlastnosti, OK, pro daný problém. Abstrakce umožňuje vynechání nepodstatných detailů a soustředí se na hlavní aspekty. Dobře, to nám asi moc neřekne. Ale pojďme to teď zkusit vysvětlit a pak se k té definici vrátíme, třeba už pro nás bude trošku více rozumitelná. Tak, moje základní otázka je, když budu tvořit tyto tři účty, tak by vás asi napadlo udělat klásu bankovní účet, klásu spořící účet, klásu podnikatelský účet. Dobře, to je dobrá myšlenka. Otázkou ale je, nevyplatilo by se udělat nějakou abstraktní klásu, která bude mít něco, co mají všechny tyhle ty tři účty společný? To znamená, že když se na to podíváte, tak určitě bankovní účet bude mít příjmy a výdaje. Spořící účet, no tak ten asi taky, že jo, něco tam pošlete, něco pošlete zase pryč. Tak taky bude mít příjmy a výdaje. Podnikatelský účet, no tak ten asi taky. To znamená, dává smysl udělat klásu pro bankovní účet a tam dát příjmy a výdaje, pro spořící účet další klásu a tam dát příjmy a výdaje a udělat podnikatelský účet a tam dát příjmy a výdaje. No tak musí to tam ale dát všude třikrát, že jo? A není to zbytečný? Nedalo by se to nějak udělat nějak jinak? No a to právě dalo pomocí abstrakce. To znamená, že vy, než tady začnete takhle tvořit klásy jako bank account, řekněme, další bude klása, já tomu budu říkat safe account, jo, jako spořit, safe. Není safe bezpečný? Takže když bych chtěl spořit, jak se řekne spořit? Fakt safe? Dobře, tak jo, tak to safe account. A zase se napíšete svo, jako safe, chápete? A teďkon ještě tu třetí klásu, budeme tomu říkat business account. Teď vůbec nejde o to, jestli to má napsaný správně, jo? Možná mi tam někde chybí nějaký písmenko, to je jako jedno. A tyhle ty tři klásy můžete vytvořit a teďkon do každé klásy byste dali funkci, dejme tomu, create income, OK? To znamená příjmy. A sem byste taky dali create income, sem taky create income, no jo, ale toto prostě tam musíte dávat třikrát, že jo? Tak bylo by lepší, kdyby jsme to vzali tak, že tady si uděláme abstraktní klásu, která se, ona se vlastně neliší od těch ostatních, jo, to je prostě obyčejná klása, ale jakoby náš myšlenkový pochod je takovej, že tuto klásu si označíme jako abstraktní.
To znamená, že tato klása bude něco umět a bude umět to, co je společné pro všechny tři tyhle ty účty. A potom tyhle ty tři účty, to z této klásy účet všechno jenom převezmou. A tím pádem my to nemusíme definovat pro každý účet nebo pro každou klásu zvlášť, ale nadefinuje to jenom v kláse účet. A to je právě super. Jenom ještě upozorním, ta abstrakce, polymorfismus a i ta dědičnost, kterou tady vlastně probíráme, všechny tyhle ty čtyři principy jsou shodné vlastně ve všech jazycích. Občas se to trošku jinak zapisuje, ale ten princip je úplně stejný. Okay? Takže třeba JavaScript má abstrakci, jo? Stejně jako má polymorfismus, dědičnost, jo? Stejně jako má i tadyhle zapouzdření. Takže jenom aby to bylo jasný, že to můžeme používat úplně všude. A teď jak se to teda používá? No tak vy si prostě uděláte klásu účet a dejme tomu, uděláme ji velice podobně, jo? Takže si dáme private, proměnná PIN, tady si dám function, vytvoříme konstruktor, construct, super, že už mi to napovídá. Tak v konstruktoru bude first name, second name a bude tam ten náš PIN, OK? A teďkon tady si to klasicky vytvoříme jako this, zase to je ta samá písnička pořád dokola. Já se zkusím v té rychlosti nepřepsat. Ale asi víte, co teďkon dělám, víte, co mám na mysli. Tak a potom je this pin. Pin. Tak, OK. No a teďkon nám jde o to. Vy vlastně tady dovnitř píšete to, co je shodný pro všechny tyhle ty tři klásy. Jo, protože je to abstraktní klása a teď, když se na to podíváte, dává smysl, že bankovní účet, účet na spořící účet a podnikatelský účet dává smysl, že ten účet bude mít vždycky, když se bude zakládat podle té klásy ten konkrétní objekt, ať už podle jakékoliv klásy, dává smysl, že vždycky ta klása bude mít, no ten objekt, ten účet bude mít first name, second name a PIN, no tak to je asi něco, co je shodný pro úplně všechny tři tyhle ty účty, že jo, tak jako OK, to dává smysl. Pak si tady uděláme function create income. Já to nebudu vyplňovat, jo, protože o to nám nejde. Create expense. To jsou výdaje. Tak. Dobrý, a dejme tomu, že takhle bude vypadat naše abstraktní klása. Mohli byste tam toho nacpat určitě víc, jo? Ale takhle nám to stačí. A teďko jde vlastně o to, že, jak jsem říkal, ten princip, tady vy se vlastně soustředíte jenom na to, co je skutečně důležitý pro všechny tři tyhle ty prvky, pro všechny tři tyhle ty klásy. A potom my se vlastně naučíme právě o tadyhle dědičnosti, aby dokázali tyhle ty tři klásy, aby tyhle tři klásy dokázaly převzít neboli zdědit to, co má tato klása účet. Okay? To se potom naučíme. Teď nám jde jenom o tu myšlenku. Takže teď tady jsme vytvořili všechno to, co bude mít společný tyhle ty klásy, jo? A nemusíme to tvořit v každý té kláse zvlášť. Okay? Takže to je myšlenka abstrakce. Když se podíváte zpátky na tu definici, abstrakce umožňuje definovat a vytvářet objekty, jasně tak podle této klásy dokážeme vytvářet taky objekty, ale budeme to hlavně prosovat, nebo budeme to hlavně používat tak, že tuhle klásu vlastně zdědí tyhle tři a podle nich budeme vytvářet ty objekty, které reprezentují reálné entity, jasně, to jsou prostě ty účty, jejichž vlastnosti a chování jsou podstatné pro daný problém. Jo? To znamená, že tohle je pro nás podstatný. Proč? No, protože to všechny tři ty klásy mají stejný. A potom, jo, abstrakce umožňuje vynechání nepodstatných detailů, protože ty nepodstatný, nebo jakoby nepodstatný, jo, to berte v uvozovkách, prostě ty další detaily se budou řešit až u těch klás, protože každá z nich určitě bude mít něco speciálního, že jo, ty účty se určitě v něčem budou lišit. Takže tohle to je to, co je prostě shodný pro všechny. Okay? A soustředí se na hlavní aspekty, jo? Takže ta klása se prostě soustředí na hlavní aspekty a tohle to se potom soustředí na ty menší detaily. Okay? To je celý. To je celá myšlenka abstrakce. Takže doufám, že ta myšlenka byla jasná, pochopitelná. Vím, že to ještě nedokážete použít, protože ještě jsme nebyli u té dědičnosti a k ní se dostaneme hned v následujícím videu.